dneska jsme si tady pro vás připravili ten Cherry Freeze Prime. Ano. Jo, hele, limitovaný, takže já doufám, že to bude chutnat, jo, že to za to stojí, tak ochutnej. Ok, tak já ochutnám. Hodí. Voní to jako marcipán, jo. Já cítím. To je jako Ice Pop a... Jo, Ice Pop, no. Ice Pop, Tak takový hodně čečňový. kamu, milion Když si míza, necháme, prosím vás. když si necháme uchutnat, hele kamarád. Takže já jsem novej a jdu to ochutnat. No, chutná to jako, no, jak bych řekli kluci, marcipán a chupa chups. Ale to malinový chupa chups, kdyby tam přidali. Jo, takže to je asi konec, jo. Je to docela dobrý, můžete si to koupit, jo, tak zatím čau. You a magic